Takže, čaute lidi, vítejte u dalšího Let's Play z Far Cry 3. Teďka jsem měl další dobu pauzu, protože jsem měl problémy to nahrávat. No, prostě jsem mi zblbl fraps a taký věci, takže... No, to nebudu řešit a jdu hrát. Takže jsem tam, kde jsem minulý díl skončil, takže save gamey jsou v pohodě. A jdem. Negr. Opice? Díky opice. Teďka dobiju pár základen. A... Je, nakačko. Máme nějaký auto. Když si vezmu auto. Nějaký far pěkný. Doufám, že mám přijde ten most. Mám nějaký lány. Hej, nevadí. Nevadí, to se napraví. Tady tenhle díl udělám kratší. Natočím jenom 10 minut a spravím lágy. Popravím lágy. Vynuluji. Nevím, čím to je, asi mi zase něco běží. Klasicky zálohování, že jo. No, co mám dělat? Dojedu tam a snížím to. Akci nechám na další díl, takže tohle je jenom takový díl, abych vám řekl, že zase fungují. A že zase budu dál natáčet. No, teďka lágy zrovna přestaly, ale stejně nepřestaly. Tak, takže tohle bylo jen taky oznámení, že pokračuju. Doběhnu sem na checkpoint. Here's the camp. Now for the alarm. Checkpoint. Nedběhu si jim. Tak jo, tak chvíli počkejte. Já jsem zpátky.